Další. Minus. Dobrý, kryl tu druhou stranu, kdyby náhodou. Nejsem si jistý. Ale asi dobrý. Přebiju. No, přebij si. Ready. A my jsme se nekřížili, tak když se... já půjdu doleva. Doleva. A já doprava, a ty doprava, jo. 3, 2, 1, 5. Slyším hlas. Na mé straně někde, ale... Na můj taky. Couni, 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 couni. Mrtvej. A já jsem v koma. Ty vole. Kus číslo 2. Ta moje vesta má, ale zůstala 85%, tak výzvu chtěla, jak se můžeš zjít. Můžu? Stejně, můžeš, no. Počkej, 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 já tady radši vykouknu. Já už jsem přece jenom převlečený. A ty dobrý. Nikdo neřve, nikdo nestřílí. Z bejsky novou. Bacha, vidím jednoho. Končí to, je zatím zády, ale... Uf. Čekej. Jo, dobrý, vestu jsem nechal na něm. Si čeknu. Náboje v pohodě. Jsi schovaný? Jsem. Dobrý. Kursí. Je ležíte mrtvá a nad ní stojí borec, hlídka. Kouká skoro naším směrem. Rozumím, nevidím. Jo, vidím ho. Kránici. Vidím ho. Pojď ho sejmout. A už ne. To prdele, on zalezl. Šel po schodech někam dolů. Škoda. A zase tam jde. Zase je u té popelnice. Mhm. Tak ho pojď sejmout. 3, 2, 1. Řekl zbytečně moc rychle. No, já jsem to hlásil jenom jako. Ne, tahle vlevo je otevřená. Jo, tak se tam můžeme podívat. Taky, a tamhle vidím hlídku. A... Nějakých 200 stupňů. Počkej, jak já zapadnu. S otevřenýma dveřima. Já jdu sem radši. Aha. O, jo, tady je. Vlastně zavazel teďka. Jo, já jsem se ho doslek, já myslím, bacha, že říkáš z té ulice, víš? Zmizni dovnitř, dělej. Já se potřebuji ošetřit, tohle je vila Petra. A když jsem na něho namířil, tak jsem tě trefil do zadku. Aha. Bacha, už jde. Ve dveřích. Minus. Vůbec ho nevidím. Už je minus. No to já chápu, ale že ho nevidím ležet. No, on už skoro zašel a padl dopředu, takže tam jsou teďka vidět jenom Kanady. Tak mi řekni, až budeš ready. Jo, tady jsou ty dveře taky zavřený. Unlock gate. A, slyším někoho. Jo. Dobrý. Bojuju s ním. A někde tady v zahradě nebo jinde? V zahradě. Jo, tak už je minus. On neví, proč tam teďka nějakou hlucho. To vůbec neslyšel. Kurde, jste tady vzal. Je to vila Elena. Elena Gar. To chce klíč. Aha. Tango. Minus. Fuj, dobrý.
Daleko, že je u mě. Jo, je tady. Fango. Čuměl na mě. Mě tady neviděl přes tu trávu. Ty vlastně, měl velký štěný. Tak v mým směru, jo? Jak se koukám, tak tam stojí na silnici, bodeček zády k nám. Tak tohle znám už tady, no. Tady už jsem byl. Jak můžeš? Tak žijeme se jmu. Budeme střílet oba? Jo, radši jo. Má vestu. Tři, dva, jedna, teď. Bacha, kdyby tam byl někdo druhý. Tady bych to možná přelezl. Šup. Je tam hlídka, Tango, dva. Dva tam jsou. Já jsem neviděl. Jo, už vidím. Za autem. Obcházím to z druhé strany. Jo. Já vidím zatím jednoho. Byli tam dva, jeden byl dál trošku. Tady je to zatím čistý, postupuju. Vidím druhýho. Jo. Jednoho vidím, teďka odchází, jo? Já vidím stojícího. Vidíš dva a jeden stojí, jo? To jsou minimálně tři teďka, už teda. A vidím teďka jednoho jak jde a druhý co stojí. Ten co jde, tak má čepici. Zastavil, otočil se? Jo. Jo. Tak to je ten stejný. Tak já můžu. Můžeš toho, co teďka má tu čepici, jak jsi říkal? Jo, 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 jo. Já vezmu toho druhýho, jo. Tak řekni. Tak, čekaj, já chvilinku. No, radši můžu. Tak, tři, tak. Dva, jedna, teď. Minus. Minus. Za tím autem. Vidím tě. Další běží směrem k tobě. Ale nevidím ho. Minus. Jo. Jsem pořád krokoval do boku. Přebím. Rozumím, koukám. Hotovo. Vystřelil, takže tohle mohl už někdo slyšet dál, takže přebím. Čekat, že se někdo přijde, tak si radši přebí. Koukám. Já se jenom podívám, jestli to tady nejde obejít ze zadu. Jde. Jde, jo. Ale asi dobrý snad. Takhle stojíme dobře. Tango. Minus. Bych řek. Jo. Taky bych řek. A teďka buď toho jdem přes, anebo se schovat do baráku. Jdem přes. A tady jsou ty greeny, tady je to otevřený, jo. Tady budeme se dávat extrémně bacha. Já si dobiju, počkej. Hotovo. Vidím ho. Můžu. Tři, tak. Dva, jedna, teď. Minus. Doufám, že to bylo on, byl hrozně daleko. Tango. Před náma. Už jde po mně. Minus.
To bude asi po nás. Možná. Možná určitě. To bude vysvět. Tango. Minus. Nahoře byl, že? Jo, jo, jo. Zahlídl. Tady jsou nějaký dveře. Zovnitř. Pojď za mnou. Až zdechováme. Pojď. Tak. Zatím kontrolu spodek, řekni mi, jo? Hele, tady slyšel jsem, jak to prolítlo někde tady. Nelítá to zleva někde po tobě? Chtěl někoho mluvit. Vidím tango, můžu střílet. Jo. Vypal jsem to, musím ho šetřit. Nejradši bych tam hodil granát. Vidím. Tyjo, teď jsem to schytal. Ta výhoda, když jsi jako první, no. Já tam hodím granát. No, nevíš kam. Ale tady v tom průchodu. Furt tam je někde. Tam zaběhal. Beru to zleva. To ty? Ne. Asi ho dostal. Jo, fuj. No, teď. Stivo, jsem to schytal. Minus. Jsi někde u mě potřebovali pokryt. Jo, už tak nějak, jo. Tu chodbu, jo. Vypadá, že tam někdo je a možná dostali toho Skrillexe, nebo jak se jmenuje. Ne, na mapě tam je někdo. Jo. Kryjou ty dveře ven. Já jsem si nezval žádný pití do prdic. Ani jídlo. Až uvidíš někde jídlo a pití, tak mě dej vědět. Všechno mě dochází. Přebiju a budu ready. Tenhle nic nemá u mě. Do prčic. Minus. Ještě, že máme ty dobrý náboje, ty vole. Hlídej, já se mrknu ještě dozadu, jestli nám nejde někdo. Dobrý. Ty vole. Minus. Tak to bylo teda... Ale jak říkal jsi ty, teďka jsem se neptal a nedíval. Má to pěkný CQčko. Tak kde je ta recepce? Tady má jídlo, jo, tenhle ten u mě. Jau. Někdo mě trefil. Ale jako smrtelně? Jo. Ne jako smrtelně, ale jako mě fakt jako trefil. Takže nějaký ajíčko tady je. Tango. Dole po tom chodníku. Ale vyprd bych se na ně. Jeden chodí, jeden stojí zádama k nám. Jo, vidíte, přehodím optiku. Jeden, dva, tři. Tak dostaň se ke mně,
čupni si a pojď ke mně. S nima nebudem bojovat. Budeme zase tady přes tu budovu Tango. Přímo před náma, ale úplně vzadu na té hlavní silnici. Nahoře. Jo. Stojí kouká. Před náma ty schody, tak vlevo. Teďka už jde. No tak já vidím Tango, kouká doprava. Vlevo vedle schodů. Teďka odešel doleva. Vidíš ho? Ne, já jsem viděl toho svýho. Ten zašel zase doprava z mýho pohledu. Tenhle doleva. To budou ty dva, jak jsme se s nima přestřelovali. Jo. Takže nevím, jestli to stihneme přes ten most. Jo. Proč by ne? Budeme přikrčení. Nás neuviděl na tu dálku. Někam zašel. Tak, to bychom měli být. Tango, nebo co to bylo? Do prdele. Je tady. Zatím. A nahoře na schodech, bacha. Tam jsem někoho viděl jít. Rozumím. Jak seš na tom? Musím, ušetřím se. Vidím ho. Jsem od vás. Schovej se. Furt žije. Zdrhám. Jsem schovaný. Jo, ale tady mám taky někoho. Minus, ze zadu. Dvě lehké zranění, dobrý. A já si asi budu muset... No, ale mám plíce v hajzlu. Bacha, je tady někdo. Slyším dalšího. Jsi schovaný někde? No, jau, to prdele, jsem tady v hajzlu. Z obou stran mě tady snad dobře chází, nebo já nevím. Jau. To prdele, jsem mrtvej. Zraněný nebo mrtvej? V koma. No, já jsem to taky schytal, ale nevím vůbec odkaď. Je u těch schodů, jak jsme se na ně dívali, tak je pod těma schodama dole. Nesmrtelnej. Minus, kde jsi byl sám. Střílej jednotlivě, jak střílíš dávku, tak to se netrefuje. Hodně krvácí, takže asi prvně zastavit krvácení. Krvácení zastaveno, dávám surkit. Co ještě je? Další orgán. Tam mám ještě žaludek chycený a plíce mám chycený. Dobrý. Tak já se ošetřím sám teďka, jo? Ty se taky ošetří. No, nezdrhneme radši někam. Já bych teďka nikam nedoběhl, já mám všecko, mám asi 6 nebo 7 těch. Mě bolí jenom hlava, já mám... Stížení. Zase. Mám rozostřený vidění, já se tady schovám aspoň za ten květináč. Já nevidím nikoho. Budu muset dát velkou krev.
se schovej někam. Já jsem tady taky tak částečně krytej, tady koukám na ty schody, no. A ještě jednu potřebu, tak já jsem využil jednu celou, jeden celý surkit. Tango minus. Super. Já jsem dával surky dvakrát. A já třikrát, to je pět. Tak, a ještě pak si dám krev a měl bych být ready. Tři, dva, jedna. Minus. Ty jsi ho dostal. Oni letějí s náma pryč. Jsem přiletěli podívat jenom. No, my jsme vidíte grad 4. Aby se střelili, že letím na pryč, tak se to rozmyslili.